说，啊，那是啊，多啊，我的呀，嗯，这个意思，嗯，Relaksacja to był ton lub efekt legalna, branża, reakcje na nince, non-konformizm, jeszcze on był na to, a sise, a lepizy, zmita, bunu i sincone, sperza, becjozi, subadar, trecie, iste, diasta, pasta, ludzi, nace, Ochranné služby vyjelo do ulice Vinohradská po 8 hodině večerní. Resuscitace 24-letého muže byla neúspěšná. Tři ženy jsou hospitalizovány na metabolické jednotce Vinohradské nemocnice. Jsou to středeční televizní noviny a já vás vítám u jejich sledování. Jako vždy začneme stručným přehledem. Několik posádek záchranářů. Oxid uhelnatý unikl z plynového ohřívače vody. Přestože k mladému muži se dostavila okamžitá pomoc záchranářů, na místě zemřel. Tři ženy jsou hospitalizovány v nemocnici. Pět vozů záchranné služby vyjelo do ulice Vinohradská po 8 hodině večerní. Resuscitace 24-letého muže byla neúspěšná. Tři ženy jsou hospitalizovány na metabolické jednotce Vinohradské nemocnice. Policisté v Pardubicích vyšetřují násilnou smrt. Mrtvý muž byl nalezen u autobusového nádraží. Policie stále hledá svědky, kteří by mohli do případu vnést jasno. A my jsme teď ve spojení v živém spojení s Denisou Fialkovou. Deniso, řekni nám víc. Muž byl zavražděn v pondělí ráno, což objasnila nařízená soudní pitva. Více informací policie odmítá v tuto chvíli zveřejňovat. Z Pardubic pro Senza TV Denisa Fialková. A teď zpráva z regionu. Pražský hotel Birto vydělal za dobu své existence, tedy za 10 let, více než miliardu korun. Nyní se stěhuje na Seychelské ostrovy. Podle námi dostupných informací pražský hotel Pirto za dobu své existence vydělal více než miliardu korun českých. Ubytování nabízel ve 2 až 4 lůžkových pokojích. Od těch nejmoderněji zařízených až po ty, do kterých by se rádi podívali dobrodružné povahy lidí. Tento rok se hotel stěhuje na Seychelské ostrovy. Ve středu u jezera Gasy 16 cestujících nepřežilo srážku 2 autobusů, jedoucích mezi městy Koskomolsk na Amuru a Chabrakovsk na ruském východě. A více informací si pro nás připravila Denisa Fialková, tak se pojďme na to společně podívat. Děkuji za slovo, Danieli. Podle předběžných informací zemřelo 16 osob a 21 bylo hospitalizováno v nemocnicích. Celkem bylo přepravováno v obou autobusech kolem 70 lidí, uvedl člen záchranné služby. Dohromady bylo zraněno kolem 60 lidí. Na místě nehody zasahovali hasiči a vrtulníky záchranné služby. Nejméně 3 lidé jsou podle policistů v kritickém stavu. Příčiny nehody zatím nejsou jasné. Pro televizi Senza TV Denisa Fialková. Ještě to parking, nejde ty ty běhaj. Nejde je jízen. Nemá je fóra, na oni internet. Hello, nejde ty ty. I tvoj muž. To pizza. Vodafone, na kolia. Nejde internet. Můj. Okožu, nejde internet. Kosu, kosu. Kde? Kde?